Ahoj všem a vítejte na kanálu. Dnes testujeme Leeuwenhoek Kelvin TCL 60, objektiv s Wi-Fi, který přenáší živý obraz se 45násobným zvětšením přímo do vašeho smartphonu. Je to docela zajímavý produkt, pokud rádi fotíte nebo natáčíte videa na velkou vzdálenost. Takže otevřeme krabici a podíváme se, co je uvnitř. Tak pojďme začít. První dojem. Balení je úhledné a dobře chráněné, což je u optiky vždy dobré znamení. V krabici najdete několik různých věcí. Nejprve je tu standardní návod k použití a několik papírů. Tento produkt je dodáván s doživotní zárukou, což je rozhodně velké plus. V krabici najdete také USB-C kabel pro nabíjení, malý hadřík na čištění a microSD kartu s kapacitou 32 GB. To je opravdu příjemný bonus. Součástí balení je také odolné pouzdro na přenášení zařízení. A nakonec samotný TCL 60 je kompaktní, lehký a dobře zpracovaný. Teď si povíme něco o technických parametrech, protože právě tady to začíná být nejzajímavější. TCL 60 nabízí 45násobné zvětšení a jedná se o skutečný optický zoom. Nejde o digitální zoom. Ostření se nastavuje ručně, což vám dává plnou kontrolu nad ostrostí obrazu. V objektivu je zabudován senzor, který snímá v rozlišení Full HD. Zařízení lze připevnit na jakýkoliv stativ. Abyste jej mohli používat, je potřeba stáhnout si bezplatnou aplikaci Kelvin. TCL 60 vytváří vlastní Wi-Fi síť. Telefon k němu jednoduše připojíte jako přístupový bod. Aplikace je přehledná a jednoduchá. Máte živý přenos z objektivu a tlačítko na obrazovce pro pořizování fotografií nebo nahrávání videa. Jak to tedy funguje v praxi? Zoom je optický, ne digitální. A to všechno mění. Nedochází zde k roztahování rozmazaného pixelovaného obrazu. Čočky opravdu odvádějí svou práci. Za dobrých světelných podmínek jsou výsledky opravdu působivé. Manuální ostření umožňuje velmi přesné nastavení obrazu. Co se týče baterie, zařízení vydrží až 4 hodiny na plné nabití a samotné nabíjení přes USB-C z jakékoliv powerbanky trvá asi 90 minut. Pro koho je tento produkt určen? Především pro milovníky ptáků a pozorovatele přírody. Je to prostě dokonalý nástroj. Nastavíte ho na stativ, pohodlně se usadíte do křesla a sledujete živý přenos na svém telefonu, aniž byste museli přikládat oko k okuláru. Skvěle se hodí i pro turisty a cestovatele. Je to také zajímavý gadget pro zvědavé lidi, pro ty, kteří zahlédnou ptáka v dálce a nutně chtějí vědět, o jaký druh se jedná. TCL 60 funguje s jakýmkoliv iPhonem nebo smartphonem s Androidem. Leeuwenhoek Kelvin TCL 60 stojí $155 na oficiálních stránkách a upřímně řečeno, za to, co dostanete, tedy skutečný 45násobný zoom, záznam ve Full HD, Wi-Fi přenos a paměťovou kartu o kapacitě 32 GB plus doživotní záruku, je to opravdu skvělý poměr ceny a výkonu. Samozřejmě to nenahradí profesionální techniku ani skutečný fotoaparát na focení divoké přírody, ale pokud se zajímáte o pozorování ptáků, turistiku nebo prostě chcete mít zařízení, které vám umožní vidět dál, TCL 60 si rozhodně zaslouží pozornost. Zanechte komentář, pokud máte nějaké dotazy, dejte like, pokud se vám video líbilo a těším se na vás u dalšího videa.